Portál proti proud. kontrarevoluční magazín Petra Hajka dne 16.6.2022 uveřejnil článek s názvem Bruselské panstvo už definitivně zešílelo. Bez energií, bez průmyslu, ohladu a zimě, vstříc chudobě a světlým zítřkům, démonizace Ruska je už směšná, prznění jazyka jako příznak rozkladu. Kdy to vybouchne? Autor článku Vladimír Mališev komentuje rostoucí zděšení racionálně smýšlejících lidí v Evropské unii se stále více šílenými direktivami Bruselu a jeho sebezničujícím vazalstvím k USA, které bude-li to takto pokračovat, spolehlivě povede buď ke kolapsu nebo k občanské válce. Hospodářská politika Evropské unie se svou nepromyšlenou a ukvapenou v úvozovkách zelenou transformací, o níž se nyní raději nemluví, se podle západních odborníků a politických analytiků stává skutečným v úvozovkách šílenstvím a platí to rovněž o jiných oblastech. Prezident Miloš Zeman nedávno prohlásil, že postoj z zemí Evropské unie týkající se zákazu dodávek ruského plynu je schizofrení, protože EU vyhrožuje Moskvě, že přestane její palivo nakupovat a zároveň se obává, že Rusko ho samo přestane Unii prodávat s tím, že přesměruje dodávky plynu do Číny, Indie a dalších zemí. Známý europoslanec Thierry Mariani řekl francouzskému listu Valéros Actuel, že Evropu nyní zachvátila totální ideologická pomatenost. Cituji, nepodléhejme ideologickému šílenství, které nyní zachvátilo Evropu s jejím zblázněným kompasem a naprostou ztrátou orientace, píše Zájmem Francie není ukrajinské vítězství, v jejím zájmu však není ani vítězství Ruska. Naším zájmem je rychlý návrat k míru. Podtitulek: Démonizace Ruska. Máme co dočinění s absurdní démonizací Ruska a jeho vedení. Poznamenává politik: Tato démonizace má podle jeho slov dva zdroje. Prvním je obvyklá neochota vyvinout jakékoliv analytické úsilí nabídnout myšlenky na místo kliše. Druhým je instinkt nenávisti k celému ruskému světu, což pak tito v úvozovkách analytici nechápou, že když celá velká země mobilizuje své ozbrojené síly, své hospodářství, svůj průmyslový aparát k operaci takového rozsahu není to důsledek něčího individuálního šílenství a dokonce ani kolektivního vlikářství. Důvody jsou mnohem hlubší. Ano, rusové už nechtějí být obklopeni s zeměmi, jejichž elity, diplomaté a vůdci jsou doslova na očkování myšlenkami jakési protiruské v úvozovkách atlantické jednoty. Rusové zcela pochopitelně považují masivní nepřetržité rozmysťování amerických zbraní na území svého bezprostředního souseda za hrozbu pro svou bezpečnost. Přitom Rusko se již dlouho chtělo zblížit se západní Evropou, snaží se pro nás stát přijatelným partnerem, nebo se nám dokonce podobat, zdůrazňuje europoslanec. Cituji, teď už nikoli Moskva, ale my musíme mít obavy, Právě nás by měla děsit perspektiva, že Moskva přestane mít zájem o naše země, které považuje za vazaly USA neschopné samostatného jednání na mezinárodní scéně, varuje Thierry Mariani. A nemyslí si to pouze jmenovaný francouz. Šílenci v Berlíně a Bruselu nás vedou do cizí války, bez smyslu, rozumu a cíle popsal situaci Maximilian Krach, člen německé strany Alternativa pro Německo a poslanec Evropského parlamentu. Potitulek Podle diktátu USA za Zaslepenost zdrcující nenávisti opravdu nezná meze. A pak jsou tu další počiny, které je také obtížné nějak rozumně vysvětlit, například když mění slovo ruský i na obrazech, světoznámých malířů, jako tomu bylo u Degasova obrazu Ruské tanečnice, který byl v Národní galerii v Londýně přejmenován na Ukrajinské tanečnice. Kam až tato hysterie zajde, ptá se francouzský europoslanec Gilbert Collard. Evropa se však v vozovkách nezbláznila, jen tak z ničeho nic a sama od sebe. Na tuto cestu absurdit, včetně sebevražedné konfrontace s Ruskem, ji dotlačili USA. Jak poznamenává, mysl Polska od začátku konfliktu na Ukrajině uprostřed sankčního šílenství se američanům podařilo přesvědčit politiky Evropské unie, že pokud spolupráce s Ruskem není v zájmu USA, pak je zničující i pro Unii. Nedávno vyšel v Los Angeles Times článek s případným titulkem Evropa se musí obětovat, okamžitě zastavit dovoz plynu a ropy z Ruska. V konečném důsledku říká mysl Polska, střední Evropa, Německo, Polsko, Česká republika, Slovensko, Maďarsko a Rakousko, které dosud těžily z toho, že sousedí s Ruskem, jsou ekonomicky nejvíce ohroženy hospodářskou válkou a rozpadem vztahů s Ruskem. EU, která je už dlouho poslušným vazalem Spojených států, nebyla schopna tomuto tlaku USA odolat. A nejen z uvedených příčin došlo v ní k degeneraci vládnoucí třídy, která již není schopná samostatně rozhodovat. Potitulek Degradace západu. Trpkou realitou je, Konstatoval bývalý italský premiér Silvio Berlusconi, že Západ v posledních letech neměl a stále nemá důvěryhodné vůdce, nemá důvěru sám v sebe, ve své vlastní ideje a hodnotový systém. A když chybí vůdci myšlenky a hodnoty, nastává všeobecná degradace, včetně mocenských struktur. Místo předseda Rady bezpečnosti Ruské federace Dmitry Medvedev měl pravdu, když nazval evropské lídry, kteří uvalují sankce na Rusko, parchanty a degeneráty, aniž by přitom dbal na politickou korektnost. Jsou to bastardi a zrůdy, napsal na svém kanálu na Telegramu. Chtějí pro nás, pro Rusko smrt. Medvedev předpovídá světový revoluční požár v ekonomice způsobený proti ruskými sankcemi. Evropa se podle něho již rozmáchla obuškem občanské války, který přistane na zádech evropských představitelů. A nakonec třešnička na dortu. Italský deník Giornale označil za neskutečně šílenou nedávnou směrnici o ženách ve správních radách, podle níž by něžné pohlaví mělo být povinně jmenováno do vedoucích funkcí ve všech obchodních společnostech, včetně soukromých. Evropská unie horečně reguluje a zběsile všem vnucuje pravidla, předpisy a povinnosti. Nejenže chce svým občanům říkat, jak mají žít a jak se mají chovat, ale dokonce zasahuje do rozhodování evropských firm a říká podnikatelům, koho mají zaměstnat nebo jmenovat do vrcholných manažerských pozic. Může se to zdát absurdní, ale přesně. To předepisuje Směrnice EU o ženách ve správních radách, která byla schválena v rámci dohody mezi Evropským parlamentem, Evropskou radou a Evropskou komisí s cílem zajistit rovnost žen a mužů ve správních radách společností. Tato Směrnice EU zavádí postupy pro nábor zaměstnanců vyžadující, aby alespoň 40 ředitelských pozic nebo 33 všech vedoucích pozic ve společnostech EU zastávaly osoby ženského, co všech dalších asi 60 se neříká pohlaví. Všechny evropské firmy s více než 250 zaměstnanci tak nyní musí jednou ročně podávat příslušným orgánům zprávu, o zastoupení žen a mužů ve svých správních radách a pokud povinné kvóty nedodrží, hrozí jim přísné sankce. Jak ale může EU vnucovat soukromé společnosti pravidla pro nábor zaměstnanců, píše pobouřeně redaktor Giornale. Podle jeho názoru je přijaté rozhodnutí v rozporu se všemi zásadami liberální ekonomie a je naprosto omračující. Je také v rozporu se zásadami meritokracie, za něž Evropa bojuje již desítky let. Ženy budou muset být jmenovány do funkcí ne proto, že jsou cené jako odbornice, ale prostě proto, že jsou ženy. Zavedení těchto kvót podle listu povede k tomu, že se zničí samotný smysl podnikání. Potitulek. Prznění jazyka. Není to poprvé, co jsou byrokraté v Bruselu obvinováni z podobných absurdních rozhodnutí, která jsou již mnohými významnými osobnostmi označována za šílená. Dalším příkladem jsou Evropskou unii nedávno schválené nové pokyny s názvem Genderově neutrální jazyk v Evropském parlamentu. Direktivně předpisují co nejvíce Omezit používání genderových termínů a vyhnout se odkazům na ženy nebo muže. Například zakazují používat slova jako letuška nebo ředitelka. V pokynech se přímo uvádí: V mnoha jazycích je třeba se vyhnout používání slova člověk v široké škále idiomatických výrazů, které se vztahují jak na muže, tak na ženy. Do angličtiny se člověk překládá jako man. Poznámka parlamentních listů. V pokynech EU se vysvětluje důvod nových pravidel. Genderově neutrální nebo genderově inkluzivní jazyk je více než jen otázkou politické korektnosti. Rupert Matthews, poslanec Evropského parlamentu za East Midlands, předložil parlamentu písemnou otázku, v níž se rozhořčil nad tím, že eurokraté zavedli svou vlastní verzi politicky korektního jazyka. V Evropském parlamentu se musíme vyrovnávat s tím, čemu říkáme euroangličtina. Není to skutečný jazyk, ale nechutný hybrid. Zdá se, že toto hodnocení platí pro celou zdegenerovanou Evropskou unii. A touto větou končí celý článek.